Takže burger už nám přinesli, vypadá velmi dobře. Vidíte, že je s domácí houskou. A je top. Čau lidi, zdraví vás tady fotru dnešního videa. A jak vidíte, tak samozřejmě nejsem v Čechách. A ti, co sledují můj Instagram, tak ví, že jsem na dovolený v Chorvatsku. A co vám chci ukázat v dnešním videu? V dnešním videu vám chci ukázat, jak se tady dá dobře najíst, co se tady dá koupit, za kolik, jestli je tady levně nebo draze. Navštívíme jednu místní restauraci, dáme si tam nějaké jídlo, udělám samozřejmě ochutnávku. Chci vám ukázat výborný ovoce, který se prodává tady v Chorvatsku a je pěstovaný tady v Chorvatsku. Budete fakt strašně překvapeni, určitě se na to těšte. A ještě než začneme tohleto video, tak bych vás chtěl všechny poprosit, abyste se zdrželi komentářů typu si idiot, jel si do ciziny, teď nám přivezeš nákazu a tak dále, a tak dále. Chci jenom říct, že tady v Chorvatsku těch nakažených je mnohem méně než v Čechách. Ta návštěvnost těchto visek je zhruba 1/3 toho, co je tady obvykle, to znamená, že jsou tady poloprázdné pláže, poloprázdné promenády, nejsou tady žádný davy lidí a tak podobně. Myslím si, že větší riziko nakažení bude někde v Čechách, v českém kempu nebo na dětském táboře a tak dál a tak dál. Takže to bylo jen tak na začátek a teď co? Jdeme rovnou na to. Tak, teď se jdeme podívat na zmrzku. Kolik stojí tady zmrzina, jaká je? Já vám teda musím říct dopředu, že zmrzina tady v Chorvatsku není, nebo respektive tady v té lokalitě není nic moc, a to jsme měli asi na 4 stánkách, ale je za 10 kun, není úplně nejhorší, není to ale úplně žádná úplně topka. Wow! Tak vidíte, že Borec si s tím tady ještě krásně pohraje. Wow! Tak, dáme si jednu stračatelu ještě. Pan to má v ruce, podívejte se, jak s tím krásně žongluje. Hopla. Hopla. Tak, podívejte se, jakou krásnou zmrzlinu vám tady Borec jakoby udělal. Za 10 kun. Počkej, ahoj. Ahoj. Není to úplně nějaká extra třída, ale zase to není úplně nějaká shit zmrzlina, která by byla udělaná z nějaký prostě přemrzlý hmoty. Je krásně smetanová, takže si myslím, že za mě úplně na pohodu. Tak a tady je ta vlastně to ovoce a ta zelenina, kde si koupím ten výborný sladký meloun. Podívejte se na ten meloun, jo. Jak je červený prostě. To je úplně úžasný meloun prostě, úplně luxusní. Jo, podívejte se na ty mega obrovský broskve. Jo. Jsou prostě úplně topový, topový. No, jo, čau. Čau, dobrý večer. Dobrý večer. Tu tady jsme, jak se máte? Super, dáme dobré si... voče, domáče, voče i povrče u Podgora, Kroácia, Neretva, neretvanskou voče. Broskev je? Broskve, da, može, broskva. Domáča broskva, sočna jako. Domáce broskva. Domáča iz Neretva, Metković, raslo je u Metkoviću. Metković, to je Metković město? Metković, da, město. 50 km dole, Metković, Ploče, Metković, baš sočno, zdravo, dobar vitamin protiv korone, protiv svega. Bude si to umí prodat, jo, protože rovnou řekne, že to je proti koroně, ale ty broskve jsou prostě tady, slyšeli jste, že to jsou prostě místní broskve, pěstuje se tady 10 km, takže se to sbírá rovnou prostě zralý, to je, jo. A pomeranč je taky Chorvatsko? Da, taky. Taky Chorvatsko. Je. Takže i pomeranče jsou místní, jo, takže jsou taky, my jsme měli, jsou sladký, prostě úplně top, jako. Tak, melounek, meloun je 15. Meloun je 15. 15 kun. A 15 kun, je. 15 kun za takovýhle kus melounu, který je šťavnatý, najkup to. Takže máme meloun, podívejte se, jak je krásně šťavnatý. Tenhle ten meloun stál 15 kun, jo, je to prostě obrovský krásný meloun. A samozřejmě tomu melounu udělám ochutnávku, nakrájím ho, už jsem ho měl a my si ho tady kupujeme teď každý den. A je to prostě bomba z bomb, jako. Jo? Takže melon super, broskve super a jdeme dál. A tady máme takový místní stánek, kde prodává Borec prostě takový prostě domácí buď alkohol, nebo i olivový olej, který jsem si koupil, takováhle flaštička. Jedná se o olivový olej, který je zastudená lisovaný, stojí 30 kun, což není tak hrozná cena, je to kolem stovky. Tak, pak jsme si tamhle koupili od Borce levandulovej med, na který se teda strašně těším, udělám na něj určitě nějakou ochutnávku. Je to vlastně všechno místní výroba
místní vlastně jakoby výrobky, což já mám strašně rád. Jo, jsou tady levandulový mýdla, vidíte, že ty ceny prostě nejsou nijak vysoký, to jsou úplně na pohodu ceny. Prodá to tady pán, který je strašně příjemný a strašně jakoby ochotný, takže úplně super. Domácí, všechno. Všechno domácí, no. Super, paráda. Tak děkujeme. Děkujeme. Měj se, ahoj. Takže sedli jsme si tady do jedné prostě místní vyhlášené restaurace. Objednali jsme si cheeseburgera, který stál zhruba 69 kun. Podotýkám, že kurz kuny je zhruba 3,6 až 3,7 českých korun. Objednali jsme si pizzu quattro formaggi, která stojí 79 kun. Pak jsem si tady objednal nějakou chorvatskou specialitu, nějaký vepřový maso s nějakýma hranolkama, tak na to jsem sám zvědavej. A pak jsem si objednal vepřový steak, takže jsem na to strašně zvědavej. Voní to tady skvěle, má to tady dobrý hodnocení, tak až to přinesou, tak se na to mrkneme a ochutnáme. Takže burger už nám přinesli, vypadá velmi dobře. Vidíte, že je s domácí houskou. Vidím tam omáčku, okurku, rajče, nějaký ten salát. Samozřejmě jsou k tomu i hranolky. Pak jsme si objednali tenhle ten výborný špíz, který vypadá moc dobře. A já jsem si tady objednal vepřovou kotletku, která vypadá taky moc dobře, s bylinkovým máslem a s bramborem. A ten špíz je úplně krásně šťavnatý, takže z něho šťává. Jako takhle šťavnatý špíz jsem dlouho jakoby v restauraci nejet. Většinou bývá maso vysušený, ale tohle je prostě top, je to dělaný na grilu, je to udělaný dobře, jako nemám s tím jediný problém, takhle bych to udělal třeba doma i já, jo, je to prostě takový handmade prostě, jo, je to domácí prostě výroba, nevypadá to jako tak, když si to dáte v nějaký prostě restauraci, ale je to takový, jak když vám to někdo prostě udělal doma to na grilu, super. A tady máme quattro formaggi, vypadá velmi dobře, je pečená v peci, domácí těstíčko, jsou tam 4 druhy sýra, akorát mi tam teda chybí smetanový základ, je tam místo toho rajčatovej, a myslím si, že to žádný problém nebude. Takže určitě ochutnáme a uvidíme, jak to bude chutnat. Že vidíte, že těsto je úplně krásně tenunký, jo, ta pizza je prostě úplně výborná, ty okraje jsou úplně křehký, až se prostě sypou. A je top. Krásně parmazán tam cítím. Cítím tam modrý sýr. Těsto úplně vynikající, prostě úplně krásně jemný. Stalo nás 80 kun, což je nějakých 250 korun. Ale ta pizza je fakt obrovská. A opravdu si pochutnáte prostě. Myslím si, že tato restaurace se rozhodně nemá za co stydět. Takže ochutnáme tu kotletu. Kotletka výborně udělaná, růžová, cibulka, úplně krásná. Brambor je strašně výborný s nějakýma blinkama. Blinkový máslo se krásně rozteklo. Je to fakt pecka. Je to vidět, že to je dělaný prostě krásně na pánově, žádný komentomát, nic takovýho. Výborný. Tak tohle bylo Two Monkeys, jídlo výborný, udělaný prostě jakoby handmade, domácí, úplně super. Pizza výborná, rozhodně kdo pojede jednou do Podgory, tak si tady určitě zastavte, žrádlo je to super. Takže si ochutnáme ten meloun, podívejte se, jak je nádherně červený. Jo, je prostě zralej, protože se sklízí zralej a nesklízí se prostě polozralej, aby vydržel tu dlouhou cestu, kterou absolvují vlastně melouny, které se dovážejí k nám. Takže ochutnám meloun. To je prostě paráda. Jo, to vás úplně vrátí do dětství. Tohle to je úplně prostě, to je úžasný. Škoda, že se k nám prostě ty melouny vozejí polozralý a vlastně jakoby dozrávají v tom autě. A to z nich právě dělá to, že ty melouny nejsou tak sladký, nejsou tak šťavnatý a nejsou tak dobrý. A ještě než odjedu domů, tak si chci koupit prostě celý ten meloun a přivízt si ho domů. Pak jsem si tady koupil tuhletu krásnou broskev.
Podívejte se, jak je obrovitánská. Samozřejmě u nás taky koupíte domácí broskve, protože u nás se pěstují broskve taky. Ale samozřejmě tím, že tady je to teplo mnohem déle než u nás, tak samozřejmě ty broskve jsou úplně jinačí než u nás. Ochutnám broskev. A je bomba, tyhle. Ta broskev je úplně sladoučká a šťavnatá prostě. Je to super. Pokud budete kupovat broskve v Čechách, tak určitě nekupovat broskve z Kauflandu nebo z nějakých supermarketů, který jsou prostě přivezený od někaž ze Španělska, bůhý odkáď, protože to se samozřejmě taky sklízí nezralý, nebo respektive napůl zralý. Pokud teda budete kupovat broskve, kupujte český broskve, protože jejich plno jsou broskvový sady, a dokonce i na spousty místech v České republice je takzvaný samozběr, že si přejete do sadu a ty broskve si natrháte. A pak ta broskev bude chutnat samozřejmě takhle. Ale takovouhle broskev prostě v supermarketu, pokud bude přivežená od někaď ze Španělska, z Itálie nebo z Maroka dokonce, nebo odkaď to vozej, tak samozřejmě takhle chutnat nebude. Tahle broskev je bombová. Tak tohle bylo video, v kterém jsem vám chtěl ukázat, jak se dá v Chorvatsku perfektně najíst. Viděli jste, že se dá tady najíst za poměrně slušný peníze. A když vyberete i dobrou restauraci, tak i dobrý jídlo. Ta zmrzlina, kterou jsem tady ochutnával u několika stánků, není nijak jakoby extra skvělá. Rozhodně v Čechách si myslím, že koupíte mnohem chutnější zmrzlinu. Že my Češi jakoby tu zmrzlinu umíme dobře a máme ji skvělou. Takže tohle by bylo všechno takovýhle krátký video, jenom prostě k jídlu. A každopádně bychom se viděli u dalších videí. Komu se tohleto video líbilo, tak samozřejmě dejte like. Budu samozřejmě rád, i když dáte odběr. No a samozřejmě komu se video nelíbilo, tak už obligátně dejte 2865 dislikeů. No a zdraví vás tady fotr tady z toho krásného místa a uvidíme se v dalším videu. Čau.